si pro Beručku. Je, to ti maminka poděkuje. No, to je pro Beručku. Chceš nalejt pití? Tak až budeš chtít, přijdeš si sem pro Beručku pití? Jo. Musíme to ale. Jo, ale to jsme chtěli. No. Honziku, medaily ještě. Medaily, otace. Tak a tady si ještě pojď pro... No jo. Daniel Richter. Dana. No, pro Dana, tak. Tam si vem buď jojo nebo bludiště. Očičky, pajska nebo hlavičky. A jojo nebo a nebo ten bublifu. Ne, ten je prázdný. Ten je prázdný už. To má. Terka tady dala. Yeah.